Tak já bych chtěl přivítat diváky u obrazovek. Dnes se budeme bavit o velikánovi českých dějin Janu Amosi Komenském, který bude mít letos 15. listopadu 350 let výročí od jeho úmrtí. Povídat si budeme s docentem Janem Háblem, pedagogem, teologem a bratrským farářem, ale také komeniologem a rovněž autorem projektu Komenský 2020. Jsem rád, že takto tady můžeme sedět naproti sobě. Dobrý den. Dobrý den. Honzo, pokud se nepletu, tak není běžné, že by jedna osobnost měla svůj vědní obor. A tak se vás chci zeptat na to, co vás vlastně vedlo k tomu studovat právě velikána českých dějin Jana Amose Komenského. No, je to pravda, komeniologie je dost neobvyklá. Ona vlastně vznikla trošičku ze zdrojů národního obrození, kdy jsme hledali svoje kořeny a měli jsme nějaké velké postavy v dějinách a Komenský prostě je jednou z největších. A tak jo, je to tak komeniologie. Já jsem nikdy netušil, že budu komeniolog. Do dneška se úplně s tím titulem nejsem schopen ztotožnit. Já prostě jenom mám rád Komenského a objevil jsem ho na studiích. Já jsem původně pedagog a tak, když jsem studoval pedagogiku, tak jsme prostě ke Komenskému trošičku přičuchli. Já jsem to měl tak, že jsem studoval tu pedagogiku těsně po revoluci a nám tenkrát říkali, že až do posud, to je za totality, byla pedagogika špatná, dogmatická, ideologická, dehumanizační a tak se říkalo. Ale od teďka to konečně bude dílna lidskosti, jak o tom mluvil Komenský. A to mě zaujalo a tak jsem prostě chtěl vědět víc, jak to ten Komenský říká. Věděl jsem o něm, jo? Věděl jsem, že existuje. Už na gymnáziu nám o něm něco říkali, ale byla to naprostá nuda. Takže mě to nezaujalo. Ale pak jsem se začetl a zjistil jsem, že to je ohromný poklad, který prostě neznáme. Mm-hmm. Děkuju. Takže o to větší touha z vaší strany byla poznávat vlastně tady ten poklad. Tak, postupem času jsem se do toho nořil. On Komenský toho napsal hodně, takže to jako nepřečtete přes noc. Zhruba 200 knih, mimochodem, dokázal ten člověk napsat. Takže jsem ho pročítal a čím více jsem četl, tak tím více jsem se asi stával komeniologem. A hlavně to není úplně jednoduchá literatura pro dnešního čtenáře. No, jsou už některé pokusy přeložit Komenského do jazyka moderního a dobré pokusy. Poutníkova četba nakladatelství to dělá, ale jsou i jiná nakladatelství, která vydávají jako relativně čtivým jazykem. Ale pravdou je, že teda třeba v těch 90. letech já jsem třeba sáhl po Labyrintu vydání někdy z roku 1673 nebo tak nějak a byl to dost archaický jazyk, ale já jsem se ho postupně i zamiloval. Já tu jeho řeč mám rád, ale připouštím, že to nebylo úplně snadné čtení. Mm-hmm. Děkuji za ten úvod. Když se dostaneme přímo k velikému Komenskému, tak my o něm víme z historie, že mu zemřeli rodiče, starala se o něj teta, později se oženil, ale žena s dětmi mu zemřela patrně na mor, později mu zemřela i druhá žena. A Komenský byl známý ve svém životě tím, že se jako člověk nevzdával. Tak si chci zeptat, co bylo vlastně tou jeho největší motivací nebýt na jednom místě, ale jít dál. Čili jako zvládat, přemáhat ty útrapy a bolesti, které ho v životě neustále potkávaly.
No, to je dobrá otázka. Mně se chce odpovědět, přečtěte si Labyrint světa a ráj srdce, a tam ta odpověď je. Komenský, přestože byl vlastně od dětství věřící, jo, byl z rodiny, která vyrůstala v jednotě bratrské, tak se on vzpomíná jako stařec, že se u nich doma pravidelně četlo z šesti dílky, to je z Bible kralické. A tak to jako v podstatě přejal jak Salto, jak mateřské mléko. Prostě to byla jeho víra. A on zřejmě nikdy neprodělal nějakou zásadní jako konverzi, obrácení. Tak a od teďka vím, že jsem křesťan. Pro mě prostě to tak bylo, že vždycky věřil Bohu, vůbec jako nepochyboval o takových těch základních skutečnostech, o kterých třeba pochybuje moderní člověk, jako jestli svět má nějaký smysl, nebo jestli člověk je tu z nějakého důvodu, nebo jestli jsem vržen jako hmota bezdůvodná. To onhle tyhle starosti neměl, ale ta jeho víra prošla takovým tříbením právě skrz všechny ty obtíže. Takže když čtete ten Labyrint, tak jako vidíte člověka v podstatě zbožného, věřícího, ale člověka, který si to spolehnutí na Boha a to takovou tu dřeň smyslu si prostě musel probojovat a prožít. Takže Komenský nakonec třeba v Hlubině bezpečnosti, což je mimochodem spis ze stejného období jako Labyrint, tak tam to řekne jasně. Jo. Naučil jsem se hledat pravé upokojení mysli v Bohu. Ono totiž to není samozřejmé, i přesto, že si to jako mentálně řeknete, že nechcete upínat svoji naději k ničemu dočasnému, k ničemu pomíjivému. Tak ale jedna věc je to prostě říct, nebo to chtít, a druhá věc je skutečně to dělat. A ten Komenský se to skrze všechny ty svoje trápení prostě naučil. Tak pojďme si něco málo říct také o tom, že my o Komenském víme, je známo, že ve Fulneku schořelo to jeho 40-leté dílo, veškeré ty jeho spisy, ta jeho literatura, kterou on napsal. A možná kdokoliv z nás by si řekl, ty byli tak po 40 letech, jo, najednou všechno zmizelo, je to pryč. Hmm. Ale Komenský ten šel úplně jinou cestou. Jakou cestou on se vydal? No tak ne, že by toho nelitoval, to nám dává vědět ve své korespondenci přátelům, že toho ohromně litoval, já se mu nedivím. Mm-hmm. Někdy spadl počítač a přišel jsem o jednodenní práci, tak jsem myslel, že se zblázním. Nemůžu si představit 40 let. Ale on se rozhodl, alespoň tu část, kterou považoval za nejdůležitější, prostě obnovit. Konkrétně šlo o tu slavnou obecnou poradu o nápravě věcí lidských. Prosil přátelé, kolegy, kterým předtím rozposílal třeba části toho, aby mu to nějak recenzovali, tak je prosil, aby mu to poslali zpátky. A doslova po několika týdnech po té katastrofě se rozhodl, že říká, poslepuje střepy toho svého díla a že se pokusí to dokončit. Což je dost obdivuhodné, protože ve 64 letech začít dělat znovu to, na čem jste pracovali desítky let, je tedy jako k neuvěření. A já si myslím, že jako to, co ho hnalo, ta jeho motivace, je v tom, že měl velmi hluboký smysl
v tom, co dělá. Jo? Mm-hmm. On se cítil být povolán přispět k tomu, aby nastala veliká reforma toho pokaženého lidstva. Mm-hmm. Jo, takže to byl takový ten jeho vlastně smysl jeho existence. Mm-hmm. Jo, vůbec to, proč jsem tady jako člověk. Tak, nebyl to jeho koníček, mm-hmm. nebylo to jeho zaměstnání, bylo to jeho povolání. Mm-hmm. On napsal poměrně dost spisů. Je nějaké dílo, nějaký z těch spisů, který vy považujete za nejvýznamnější? Tak komediologové se shodují na tom, že asi myšlenkově, filozoficky, badatelsky je nejvýznamnější právě ta obecná porada. Mm-hmm. Protože tam Komenský jako pojednává velmi komplexně problémy celého světa, tak jako předjímá mnohé otázky z pedagogiky, z psychologie, z politologie, sociologie. A byl to renesanční člověk, takže v podstatě na cokoliv si vzpomenete, jakékoliv téma, tak on ho tam pojednává, mm-hmm. provádí diagnózu našeho světa, našeho lidství, v čem je jádro problému a pak navrhuje, co s tím teda dělat. A tak to, jako to je pozoruhodné dílo a všichni se shodují, že nemá obdoby jako v českém písemnictví. No, ale třeba z hlediska čtivosti je asi nejvýznamnější a nejslavnější jeho Labirint světa a ráj srdce. Je to alegorie, je to didaktická alegorie, je taková přímočará, je jasné, co chce říct, nic tam jako příliš nezastírá, ale je to příběh. Mm-hmm. Má to svoje napětí, svoji zápletku, postavy a pointu rozuzlení a navíc je to docela vtipné dílo, humorné, kdy si dělá opravdu jako legraci z těch našich nešvarů a lidských nízkostí. Takže prostě Labirint asi je nejčtivější. Mm-hmm. A pokud se nepletu, tak on ho psal také v období krátce po tom, co mu zemřela jeho první manželka, Magdalena Vizovská. Takže vlastně to psal i do velmi náročného období. Jo, velmi pozbudivý spis. Mm-hmm. Jo, je to z takzvaného útěšného období Komenského díla, kdy že Komenský, když mu teda zemřela manželka a děti a přišel o všechno v důsledku Bílé hory, tak jako reakci na tuhle bolest začal psát takový jako specifický žánr, který předtím nepsal a vlastně potom pak už také ne. A to jsou díla jako je Výhost světu, Truchlivý, Hlubina bezpečnosti, anebo Labirint světa a ráj srdce. To byla taková jeho terapie skoro, jo? Že on to psal v reakci na to, co se mu děje, a nejenom jemu. On v úvodu Labirintu říká, že aby se on sám v tom více vyznal a také pomohl druhým, tak to tady teď píše. Hmm. On se to v podstatě vypisoval, se dá říct, z těch náročných rán, který on měl ve svém životě. Hmm. A v tady tom jako životním období, kdy, dá se říct, že to byla jedna rána za druhou, tak si vůbec nedovedu z hlediska lidství představit, že bych na to všechno byl sám, jo, v takovém tom svém životě. Ano, on byl velmi duchovní člověk, ale přeci jenom byli nějací lidé, kteří byli kolem něj a pozbuzovali ho v tom jeho životě. Mm-hmm. Jo, měl spoustu přátel, někteří bezejmení, prostě ta obec jeho bratří a sester v jednotě bratrské, tak mu byli na blízku a bez nich by to
jako nedal doslova. A on to vlastně i naznačuje třeba v tom labirintu, jo, jak je ta obec věřících pro člověka důležitá. No a pak byli někteří významní lidé v jeho životě, někteří třeba víc na dálku, korespondenční, mm-hmm. kteří ho pozbuzovali, jiní zase kritizovali, jo, uměli mu říct kritiku a obtížnou pravdu. Takže jo, měl spoustu takových lidí kolem sebe. Mm-hmm. Takže ho motivovali, pozbuzovali, v tom vypsal dál. Mm-hmm. Dovedu si představit, že nás pozorují teď i lidé mladšího charakteru, kteří možná jdou na střední školy, na vysoké školy, nevědí pořádně, kam by ten příští rok mohli dát přihlášku. Byla i nějaká postava v jeho životě, protože my víme, že on se že narodil samozřejmě do rodiny, kdy mu ale zemřeli rodiče, a poté šel k tetě do mlýna, kde ten jeho intelekt se vlastně vůbec nerozvíjel. Jo, tak jestli tady v té cestě, že to byl úplný počátek toho mm-hmm. jeho vzdělání, tam byl někdo, kdo mu tady v tom pomohl a jakým způsobem? Hmm. Tak Komenský jako chodil, dokud měl rodiče, tak chodil do školy. Tehdy jako byla síť bratrských škol, která měla poměrně kvalitu. Mm-hmm. A když pak přišel o rodiče v důsledku té morové rány, tak si ho skutečně předávali rodiny příbuzných mezi sebou. Moc o něj nikdo příliš nestál, protože to byl hladový krk navíc. Ale také v tomhle období musel pracovat tak trochu, aby si vydělal na sebe teda v té rodině. Jestli to bylo ve mlýně, úplně nevíme, ale to je celkem vedlejší. Komenský, když vzpomíná na tohle období jako stařec, tak říká, že mu tenkrát, když nemohl chodit do školy, došlo, jaká je to vzácnost. Jak je jako to období, kdy člověk nemusí ještě makat, aby se uživil, ale má takové jako moratorium, takové chráněné období, vzácné období, kdy jenom přijímá, jenom objevuje, nasává, vzdělává se, učí se jazyky, protože jednou mu to otevře svět, tak tomu došlo. V okamžiku, kdy najednou nemohl, tak mu došlo, jak je to vzácné. A když si ho po několika letech všiml biskup Jan Lánecký, že to je bystrý mladík, ale do školy nechodí, a zjistil, jaké tam jsou poměry, že to je sirotek a tak, tak ho adoptoval a umožnil mu chodit znovu do školy. A Komenský se stal od toho okamžiku tím nejplnějším a nejbystřejším žákem. A později, když dokončil vlastně, co bychom dneska nazvali střední školu, tak ho biskup Lánecký představil Karlu staršímu Žerotínovi, vlivnému, bohatému šlechtici, a takhle oni vybírali vždycky několik těch nejlepších mladíků na vysokoškolská studia, a tak Komenský díky těmto pánům mohl vlastně vystudovat i potom vysokou školu. Kdyby nebylo tady těch lidí, tak on vlastně v tom intelektu neměl možnost se ani dál rozvíjet. Dovolím si trošku i načít tu dnešní dobu, ve které se nacházíme my dneska. To je taková ta doba, můžeme ji nazvat pandemická, hodně toho covidu, tady těch všech věcí, které jsou kolem nás, kdy spousta věcí se zavírá, včetně škol. A no, určitě se to nedá srovnávat s tím tehdejším obdobím, kdy určitě umíralo mnohonásobně víc lidí než dneska. Ale přesto se chci zeptat na to, jestli tehdy při těch morových nákazách bylo něco, co těm lidem pomáhalo tu situaci zvládat. Mm-hmm. No, ano, existovalo něco, ale velmi často to lidé taky nezvládali. Mm-hmm. Komenský zažil za svého života 3 morové rány a při té třetí
už se neudržel a musel něco napsat. On jako učenec, to bylo to nejlepší, co mohl udělat. Kromě toho, že teda sám fyzicky se svojí jednotou bratrskou v Lešně pomáhal nemocným, tak napsal spis, kterým reaguje na to, jak hrozně, strašně, nelidsky se místní lešenští lidé, občané chovali k těm, kdo onemocněli. Oni jako všichni tehdy byli věřící, jo? Do kostela prostě chodili vlastně všichni, ale tahle rána odhalila, že ta jejich víra byla spíš pověra. Protože v ten okamžik, kdy to přišlo, tak se začali navzájem obviňovat a začali se ptát, kdo za to může, kdo přinesl tuto ránu, kdo rozhněval Hospodina, že nás takhle trestá. A nejčastěji samozřejmě se ukazovalo na ty, kteří onemocněli. A když někdo onemocněl, tak ho buď vyhnali za město, kde ti lidé jako umírali úplně bez péče a hrozným způsobem, anebo je normálně zatloukli v jejich domě, a nejenom toho, kdo byl nemocný, ale třeba celou rodinu, a stačily už jenom nějaké příznaky, které se ani nemuseli, jako potom by ten člověk to mohl zvládnout. Ne, zatloukli je všechny, nechali je tam umřít. A Komenský, když tohle viděl, tak říká, co pak tohle je křesťanství, tohle je lidské, tohle je víra, která hlásá život věčný a lásku a milosrdenství a spásu, a pak, když přijde na věc, tak se chová takhle jako úplně nelidský, bezbožně. A tak jako se velmi hněval. A ještě kromě toho v tom svém spise také dává úplně jako obyčejné přízemní hygienické a zdravotní instrukce, jak si počínat, když teda někdo onemocní. Takže nejenom jak pečovat duchovně o ty lidi, ale i prostě zdravotně. A to je to, co si myslím, můžeme přenést i my do dnešní doby, kdy bychom prostě neměli být jenom takovými zavřenými někde doma, ale pokud to jde, pokud to je možné, tak prostě pomoct druhým lidem, kteří jsou kolem mě, je na místě. Jo, jako to, co je inspirativní, je z Komenského, je neptat se, kdo to způsobil, kdo za to může, a spekulovat o častokrát konspiračních nesmyslech, ale jít a tomu, kdo to potřebuje, pomoci. A ještě proč se to stalo, že do toho se pak zavrtá člověk a vlastně to ničemu moc nepomůže. Komenský je známý především jako učitel národů. Neustále se říká, že bychom se i my měli, někdy se říká, nebo dost často se říká, že i po vzoru Komenského, posouvat právě v našem školství. Tak se chci zeptat, v čem by se dalo Komenského dílo propojit právě s tou dnešní výukou ve školách? A s tou dnešní distanční, anebo tou dnešní standardní? Tak nejdřív s tou standardní, jestli je vůbec něco, co by se dalo vidět, a potom se zeptám i na tu distanční, že to mě zajímá, zvlášť v tom dnešním období. Jo, naše současná česká pedagogika je velmi pokročilá, a mimo jiné i proto, že mnohé z Komenského jako přejala do sebe. Ty jeho zásady a jeho principy tvoří jako historicky naší pedagogickou tradici. My dneska teda víme toho ještě mnohem víc, než věděl Komenský tenkrát. Jo, z hlediska těch didaktických zásad. Dnes máme k dispozici od vědy empirické, jako je psychologie, sociologie, antropologie. On to všechno jako vlastně vycítil a vytušil, jak by mělo být intuitivně. Ale my to máme dneska už ověřeno. Jo, a žasneme, že ten Komenský to uměl dobře vypozorovat.
Takže my na jednu stranu jsme jako velmi progresivní, ale v určitém ohledu je také naše pedagogika, dalo by se říct, regresivní. A řekl bych, že to je právě v těch věcech, kde na Komenského zapomněl. Jo? Komenský totiž býval v dějinách interpretován zrovna podle toho, kdo byl interpretem. Když tady třeba byla jako poměrně dlouhou dobu nějaká filozofie za totalitního režimu, tak asi chápete, že tomu vědeckému materialismu se úplně ne všechno na Komenském líbilo. A tak ho vyslékli z těch všech věcí, prostě takových těch metafyzických a filozofických a teologických. Ovšem, tam je právě jádro problému. Jo, když Komenský třeba řekne, že je potřeba vzdělávat celého člověka, tak on tím má na mysli vzdělávat jak rozum, tak srdce, jo, nebo nitro, nebo vůli, nebo emoce, tak činy a morálku a prostě všechny kapacity a dokonce včetně ducha. No a když máte filozofii, která věří, že duch neexistuje, tak to prostě zanedbává. A popravdě naše školství dneska má jako úžasné strategie, úžasnou metodologii, jak vzdělávat rozum. My víme, že bychom měli vzdělávat i ostatní složky, ale moc se nám to nedaří. Takže když Komenský řekne tu svoji slavnou větu, že pravé vzdělání znamená znát dobré, chtít dobré a konat dobré, a to i když se nikdo nedívá, tak tam vlastně to řekne všechno. Jo. Znát je ta kognitivní složka, chtít je ta afektivní, volní, emoční a dělat taky. Jo. Nejenom o tom mluvit, ale jít a užít to dobře, to, co vím. A slyšíte to tam? Není to znát, chtít dělat cokoliv, ale znát, chtít dělat dobré. Takže to je morální dimenze výchovy. Ta se nám už vůbec nedaří. Jo? Když dítě jde do školy v 6 letech, tak je to nějaké dítě. A když tu školu opustí v 15 letech, jestli se podaří vychovat jeho charakter, aby jsme řekli, to je dobrý člověk, jo? Dobrý 15-letý teenager s charakterem, tak obvykle za to škola nemůže. Jo, ve škole spíš jako se to dítě má tendenci kazit dost. Takže a přitom tam to dítě stráví podstatnou dobu svého života. No, i když je vysokoškolák, tak než skončí celý ten proces, tak je to zhruba 20 let. A otázka zní, jestli se nám daří teda v našich současných školách formovat lidský dobrý charakter. A to nemluvím o tom rozměru v té větě, i když se nikdo nedívá. To je totiž ten duchovní rozměr, že Komenský říká, ta pravá vzdělanost není jenom na oko. Jo? Pravá vzdělanost teda zahrnuje všechny složky a to tak, že ten člověk opravdu je takhle dobrý, je takhle charakterní, bez ohledu, jestli ho toho někdo vidí nebo nevidí. No a to je jeden problém. Jo? To se nám úplně jako dneska vlastně nedaří vychovávat jako charakterní, anebo dokonce jako i duchovně, což je pochopitelné, protože škola je sekulární, tak duchovní oblast úplně vyeliminovala. No ale Komenský tam má, jo? On prostě s tím počítá. A tak to je jedna věc. A druhá věc je, čím by nás Komenský mohl inspirovat. A mimochodem, ta naše pandemická situace to teď trošku nasvítila.
Komenský říká, že ve školách je dobré, aby se děti naučily mnoho, ale nesmíme je zdecimovat mnohým. Mm-hmm. On říká, učit mnoho, ale ne mnohé. A nám se v našich školách teda tohle taky nedaří. My učíme ohromné množství rozmanitých faktů, tak jako se říká encyklopedický, ale jednak nemá to dítě žádný jako celistvý smysl toho všeho, k čemu ty poznatky, proč ty poznatky, kam to všechno směřuje, jaký to dává smysl jako celek. A za druhé je toho prostě strašně moc. Mm-hmm. A taky to víme. Teď, když se diskutuje o strategii vzdělávání 2030, tak se mluví o tom, že se musí provzdušnit osnovy, no a to kurikulum, protože se učí věci, které jako vlastně nejsou podstatné. A je potřeba to zredukovat a jako nikdo nemá přesně ten klíček na to. Komenský by ho měl, jo, ten on má ten klíč. On říká, když to dítě začne chodit do, řekněme, první třídy do té školy a má dostat nějaký základ, tak smyslem toho základu, takže bychom řekli, smyslem základní školy je nepřeválcovat je ohromným množstvím informací až na úroveň endoplazmatického retikula. Mm-hmm. Tohle dávám jako ilustraci, protože na jaře jsem se svojí dcerou učil přírodopis a učili se o buňce a učili se o té buňce tak, že prostě se museli namemorovat všechny jednotlivé prvky, které tvoří buňku. A chápete, šesťák musí odrecitovat, že tam je mimo jiné taky endoplazmatické retikulum. A byla schopná pochopit vůbec, o co se jedná? Přesně, to je pointa toho problému, že to dítě ani neví, co říká. Mm-hmm. To je skoro jako za toho Komenského, to, co on kritizoval, jak se tenkrát učilo, že děti nechápaly smysl toho, tak to se nám jako vlastně děje, sice jako v jiné verzi, ale je to podobné. A hlavně nebylo by lepší, tak jak říká Komenský, během toho základního levelu vzdělávání provést dítě jakoby zahradou, mm-hmm. ať si přivoní k mnohému květu, a zjistí, co mu jako nejlépe voní, co mu chutná a natchne se proto. Mm-hmm. Jinými slovy, to, co říkám, nebylo by lepší třeba, jo, když mají ten přírodopis nebo jakýkoliv jiný předmět. Namísto záplavy poznatků udělat třeba v těch 10 měsících školního roku 10 projektů, jejich smyslem bude ne, aby ty děti věděly všechno o všem, ale aby se nadchly. Mm-hmm. Aby to bylo dobrodružné, nějak zajímavé, objevitelské. Jo? Klidně, ať je to buňka, jo, to téma. Má-li to dítě vědět v 6. třídě, jestli tohle je to důležité, nechce to učí, ale takovým způsobem, aby je to vlastně získalo. Protože když je to získá, když je to nadchne, mm-hmm. tak potom půjdou sami za tím. Budou chtít vědět víc, ale už to bude vnitřní motivace. To je takový ten aha efekt při tom, když v něčem se vzdělávám, něco poznávám, tak najednou tam je taková ta žárovčička, která se rozsvítí a tyjo, za tím chci jít. To je... No přesně, mimochodem, to je ta formulace. To dítě, když takhle jako přivoní k mnohému, tak může v tom mnohem najít sebe. Jo, může zjistit, jo, tak tady je spousta témat, buňka mě tolik nezajímá, ale teda strašně mě zaujaly horniny. Jo, nikdy jsem nevěděl, že horniny něco a od toho okamžiku máte budoucího slavného geologa. Nebo houslistu, nebo chemika, nebo někoho, ale musí ho něco nadchnout. A Komenský byl tím, kdo opravdu říkal, že to vzdělání jako celek musí
On neřekne získat, jo? On řekne zachránit tu lidskost. Ale zachránit asi tak, jako princ Miroslav zachraňuje princeznu Pyšnou, jo? Jak ji zachránil. On ji získal. Zatímco král Kazisvětčestý, když chtěl princeznu, tak ten by ji znásilnil, on by zlomil její vůli, ať se jí to líbí nebo ne. A Komenský něco takového říká, jako když vzděláváte, tak nemůžete vzdělávat jako pocem, já tě vzdělám, jo, nebo já tě spasím, a pak to budeš vědět, umět a tak, ať se ti to líbí nebo ne. Komenský na to jde asi spíš jako ten princ milující, laskavý, a chce to dítě prostě získat. No, takže tím bychom se mohli nechat inspirovat, zcela určitě. Nehledě na to, člověk, který má takový jakoby vše vzdělání, tak asi se mu tím i rozvine poměrně vysoce kritické přemýšlení. Zcela a o to víc se jakoby nestratím v tom záplavu dnešních mnohých informací, kterými opravdu máme. Takže to mi v tom může i vypomoct. No určitě, když dítě na místo záplavy informací, u kterých jednak za chvíli vypne a za delší chvíli úplně ztratí motivaci. Mimochodem na tohle máme výzkumy. Jo. Motivovanost dětí v první třídě nebo oblíbenost školy. Jak se děti těší do školy, první den školy, 30. den školy, po roce, po dvou letech. A asi tušíte, jak ta křivka vypadá. Jo? A my konkrétně v Čechách v tom mezinárodním srovnání na tom vůbec nejsme dobře. Děti se v České republice do školy moc netěší. A když se vám podaří to udělat jinak, ne, že je zaplavíte tím množstvím a tím je znechutíte a úplně zabijete jejich zvídavost a touhu, jako vědět dál. Když se vám podaří je získávat takovou tou zahradní cestou, jo, že mají široký, ochutnají mnohé, tak přesně to má ten efekt, že oni vědí ne všechno o všem, protože jednak to není možné, jednak to demotivuje, ale když vědí jako něco o mnohem, tak vlastně ano, mají široký rozhled. Když je zaujme tady něco, tak se do toho ponoří, nebo tamhle něco, tak se zase ponoří, ale je to široká základna. A s člověkem, který má širokou základnu, tak kromě toho, co jste říkal, se mnohem hůř manipuluje. Jo, protože právě má kritické myšlení. Jo. Ten široký základ je základem jakéhokoliv kritického myšlení. Jen tak ho neobalamutíte, když jako o tom něco ví. A za druhé, je to vlastně, jak to říct, není to v obraze, náhodou není. Střihnou si to, pánové, že? Jo. No, tak co jsem to říkal, že za prvé je to kritické myšlení a za druhé náš svět je neustálá výzva, přináší výzvy, nové problémy. Jestli někdo dokáže vyřešit spíš problém, tak je to ten, kdo má široký základ, než nějaký úzce zaměřený jedinec, který má jenom jednu specializaci a nerozumí ničemu jinému. Mimochodem, Konrad Liessmann, ten rakouský filozof výchově, říká, že jsme o tohle široké vzdělání vlastně víceméně přišli, že dneska poptávka není po vzdělanosti, ale po kvalifikovanosti. A kvalifikovaný jedinec je dle jeho soudu fachidiot. Člověk, který rozumí jenom jedné věci, ale pro ostatní je nepoužitelný. A tak si myslím, že tady bychom se mohli u Komenského inspirovat. No já se chci zeptat, protože zvlášť v dnešní době, jo, kdy děti se učí distanční výukou a dost často
To probíhá tak, že to dítě má nějakou videokonferenci nebo jenom pouze dostane domácí úkoly, ale je to dost často spíš na tom rodiči, to vzdělávání těch dětí, tak jestli je i něco, v čem by nám Komenský mohl být příkladem pro to, jak vlastně ten rodič, který někdy i řekne, tyjo, tak s tím dětskem se držím ještě na prvním stupni, ale pak dál už ty informace přeci jenom je nepoužívám, tak už je nemám v té hlavě. Kdybych byl ministrem školství, tak bych teďko v téhle abnormální pandemické době, kdy se děti učí doma, tak bych úplně zakázal domácí úkoly. Je jasné, že touhle distanční formou není možné předat jako to jako úplně překypující kurikulum. Jo, už to teď víme, že to nejde. Ani se nedá sedět tolik hodin u toho počítače, takže my najednou jsme trošku nuceni k tomu rozpoznávání, co je to podstatné a co není tak důležité. A to je, myslím, jako velmi, velmi dobrý vedlejší efekt téhleté pandemie. Takže učitel, si myslím, by měl předat opravdu jenom to podstatné v rámci možností přes všechny ty Zoomy a Teamsy to udělat, jak to jen jde zajímavě s tím dítětem. Ať si to spolu projdou, vyzkouší, zasmějou se spolu a jdou od toho. A po zbytek času rodič, ať s těmi dětmi netráví čas nad endoplazmatickým retikulem, ale ať jsou spolu, ať se mají rádi, ať spolu tráví čas při nějaké radostné, smysluplné, lidsky hodnotné aktivitě, protože ten vztah je vlastně mnohem důležitější, než jestli vaše dítě bude mít teda dvojku nebo trojku z nějakého předmětu, protože prostě neumí odříkat nějakou buňku nebo neumí pochopit ten fyzikální vzoreček. Jestli by škola přenesla tu zodpovědnost na rodiče, a já to žel slýchávám, že tohle občas učitelé dělají, že prostě ta výuka online prostě moc nejde, tak jim pošlou úkol a ať to udělají a pak to rodiče jako musí dělat vlastně za ty učitele. Tak to říkám, že špatně, zakázal bych to a rodičům doporučuju, řekněte to svým učitelům, že za ně nebudete suplovat tu práci, protože chcete se svým dětem pěstovat nikoli fyziku, ale vztah. A zeptám se, lze to udělat i tady v tom období, kdy ty děti do těch škol nechodí, že tam přeci jenom vnímám jakýsi omezení ze strany těch učitelů k těm dětem? Jo, no já to vyloženě myslím nejenom pro to jako pro náš standardní běh života, ale právě teď v tomhle období by už vůbec jako neměli děti, protože uvažte, oni stráví teda dopoledne u počítače a pak by jim učitelé nasypali domácí úkoly a strávili by zbytek času zase u počítače a ještě navíc se svými rodiči, protože jim jako s tím musí pomoct. Ne, podle mě jako fenomén domácího úkolu by měl být v období pandemie úplně zakázán. Ty děti, ať stráví teda x hodin nějakým typem nouzového vzdělávání, ale pak, ať se jdou věnovat něčemu jinému. A z hlediska rodičovského já jako trvám na tom, že mnohem důležitější je ten vztah, než cokoliv jiného. V úvodu jsem říkal, že jste autorem projektu Komenský 2020. Mohl byste nám ten projekt trošku jako představit, o co vlastně v tom projektu jde, co má přinést do dnešní společnosti? Komenský psal to velké dílo, co jsme zmínili, Porada o nápravě věcí lidských. A tenhle projekt
na to dílo nasedá. Komenský to dílo nedokončil a když je teď v roce 20 to výročí, je to 350 let, tak jsme si řekli, jak to oslavit. Obvykle se oslavy historických velikánů dějí tak, že se o nich řeční, že se o nich mluví a připomíná si jejich odkaz a opěvují se a tak. My jsme si řekli, že bychom chtěli jako vyloženě navázat na jako ducha toho Komenského díla. A tak ta myšlenka je následující. Když Komenský zemřel a nestačil to dílo dokončit, tak chceme vyzvat národ, tak to pojďme teda dokončit. Hmm. Samozřejmě ne tu knihu, jo, to už nikdo nedokončí, ale je možné dokončit tu ideu, ten záměr té knihy. A ten záměr je jasný. Je to porada o nápravě věcí lidských. Tak se pojďme poradit, pojďme, a my jsme právě k tomu vytvořili materiály, tu jeho poradu, která má 2000 stran, jsme zkrátili na stran 7, jsou na webu komenský2020.cz a tam se můžete seznámit, co teda Komenský diagnostikoval tenkrát, že je špatně s člověkem. A tak se pojďme poradit nejprve s Komenským, pak to stáhneme do naší dnešní doby. Jo, můžeme se rozhlédnout kolem sebe, jestli je všechno v pořádku v těch věcech lidských, což je politika, vzdělání, média, nebo jazyk, řeč, podnikavost, biznis, rodina, vztahy a tak dále. A když se rozhlédnete kolem sebe, tak ten projekt má jednu, řekl bych, unikátní, jedinečnou devizu, že totiž říká, identifikujte, najděte alespoň jednu věc, která teda není v pořádku, ale dalo by se s ní něco udělat. A udělejte ji. A kdyby jsme to udělali všichni, tak to jako může mít ohromný efekt. Kdyby jsme to teď třeba vztáhli jenom na tu pandemii a řekli, hele, rozhlédněte se kolem sebe, je tu poměrně hodně lidí, kteří potřebují pomoc. Najděte si člověka a zeptejte se ho, jak bych ti mohl pomoci. Ale nemusíme, jo, až pandemie skončí, tak budeme dál žít v tomhle světě a ten svět nebude lepší, pokud my s tím něco neuděláme. Komenský je ve světě dost často známý především takovým tím úslovím učitel národů. Takový to vyhlasný. Přitom on sám ale tady to, mám za to, že nikdy o sobě neřekl, ale to, co on o sobě říká, řekl několikrát, tak je to, že je muž touhy. Tak moje otázka je, po čem on vlastně toužil? No, už jsme se toho dotkli. On dokonce někde říká takový slavný výrok, kéž bych více mohl, než chtěl, nebo než toužil. Tím on vlastně říká, moje touha je takhle velká a moje možnosti jsou takhle velké. Já bych rád mohl, jo, nebo měl možnost takovou, abych dokázal uskutečnit tu svou touhu. No a jeho touha je náprava, záchrana lidstva, nebo záchrana lidskosti, bych řekl. On říká, my jsme se narodili jako bytosti stvořené k božímu obrazu, ale pokazili jsme se a kazíme to. A jestli tenhle svět má mít budoucnost, tak je potřeba tu naší lidskost, která má úžasný potenciál, prostě zachránit, napravit. A pokud to neuděláme, pokud nebudeme směřovat tímhle směrem, tak zřejmě v nás zvítězí, on to říká někde takhle, že člověk je něco mezi andělem a démonem.
A buď teda se sebou něco uděláme a budeme směřovat spíš k tomu andělovi, anebo budeme jak démoni, jak zvířata a sežereme se tady. Mm-hmm. A tak jako kam vlastně chceme směřovat? Jaká je budoucnost našeho světa? A teď až ta jako úplně poslední, jo? Nejenom pár let, jo? Tak nějak jako ekologická třeba, ale úplně jako máme vůbec nějakou budoucnost? Dokonce i jako za horizont života. A on říká, ano, máme, ale musí se něco stát. Je to taková v podstatě výzva pro každého člověka, v podstatě pro jednotlivce, že, který zapadá do celé té mozaiky toho lidstva, tak to. Komenský zároveň tady v tom i řekl, že věci lidské nejsou docela v pořádku, ale také nejsou docela ztracené. Co vlastně tady tou vyhlasnou větou chtěl říct? No, ta věta, přesně to, co ta věta říká, akorát se nad ní musíme vlastně zastavit a uvědomit si, co to říká. Uvažte, kdyby on řekl, věci lidské jsou docela ztraceny. Což někteří pesimisté kolem něj říkali už tenkrát. Jo? Říkali, člověk je naprosto zkažený a jako démon, jo? Zlo. Podívejte se, jako, jak to vedeme, jak to pácháme, jak si ubližujeme. A kdyby Komenský tohle přijal, tak z toho plyne rezignace. Nic nemá smysl dělat. Nemá cenu s tím bojovat, spírat se tomu, to je konec. Ale uvažte, kdyby naopak řekl, věci lidské jsou naprosto v pořádku. Jsme úplně v pohodě. Bez výzvy. Nemáme jediný problém. Teda jednak, když se rozhlednete kolem sebe, tak jako fakt, my nemáme problém, my jsme dokonalí lidé, dokonalí tvorové. Takže kromě toho, že to úplně popírá realitu, kterou můžete pozorovat pouhým okem, tak ale to, co z toho plyne logicky, je přesně to, tak jestli jsme dokonalí, tak už netřeba s námi nic jako dalšího podnikat, žádná výzva tam není. Ale jestli má Komenský pravdu, že teda věci lidské nejsou docela v pořádku, jo? Něco s námi je evidentně špatně, ale nejsme úplně ztracení, tak ještě jako má smysl se za toho člověka brát, ještě má smysl s ním něco dělat. A to je vlastně jeho východisko pro to všechno, co potom píše a navrhuje a radí a za co celý život zápasem. A to je vlastně celoživotní hledání smyslu života. Proč tady jsem zase jako jednotlivec. V závěru bych se chtěl zeptat na možná úplně nejdůležitější otázku. Komenský je známý tím, že je nebo byl kazatelem jednoty bratrské. Tím pádem, a nejednou to už tady dneska zaznělo, že to byl velmi duchovně silný člověk, i to může být na základě těch jeho zkušeností životní, které měl. Tak se chci zeptat, jakou vlastně roli v jeho životě Hospodin Pán Bůh hrál? Ono, když se řekne Bůh, tak to může znamenat ledacos. Někteří religionisté říkají, podle toho, jakého máš Boha, takový jsi. A není Bůh jako Bůh. Komenský věřil tak nějak jako tradičně, mohli bychom říct konzervativně, ortodoxně, biblicky. Takže jeho pojetí Boha vychází z Bible. Nicméně jeho spiritualita, jeho víra je specifická. On byl takzvaný irénik. Nevím, kde se to v lidech bere, ale někteří lidé jsou jako z principu
konfliktní a agresivní třeba, a jiní lidé jsou naopak jako pokojní a mírní. A když promluví, tak spíš jako vnášejí smír nebo harmonii. A Komenský zřejmě typologicky byl tenhle typ člověka. A on měl takové pochopení i Boha. Pro něj Bůh byl někdo milující, někdo, kdo touží potom, aby byl smířen s člověkem, někdo, kdo se obětoval dokonce za člověka, aby mohl být zachráněn. Takže když se řekne, jak Komenský věřil v Boha, nebo co pro něj znamenal, tak jako můžeme říct stručně, no, úplně všechno. Jo? Celé jeho dílo je prostě prostoupeno tím duchovním rozměrem, ale jenom chci prostě poukázat na ten fakt, že není duchovnost jako duchovnost, není Bůh jako Bůh. Někteří bohové jsou nevypočitatelní, zlí, pouze trestající a tak. Komenského Bůh byl úplně jiný. Že se dá říct, že jeho Bůh byl vlastně laskavý, ale zároveň toužící, milující člověka. No, jako takové to napětí, tak jako je v člověku napětí mezi tím, že to vypadá, že za chviličku se ztratíme, ale ještě úplně ztraceni nejsme a ještě se s námi něco dá dělat, tak když Komenský řekne Bůh, tak tím má na mysli bytost dokonale dobrou, dokonale spravedlivou, ale zároveň dokonale milosrdnou. Kdyby byl jenom jedno nebo jenom druhé, tak je to karikatura. Kdyby byl jenom spravedlivý, ale nebyla by tam ta milost, tak jako to by byl strašlivý Bůh. Nikdo by před ním neobstál. Jakého Boha by se člověk vlastně bál? To by byl jenom děs, hrůza z Boha. A mimochodem některá náboženství to takhle mají, jo, že vlastně to jediné, co s Bohem mají, je, že se ho bojí a musí si ho usmířit nějakým tím, buď obětí, nebo nějak se s ním vyjednává, aby se jako teda nad mnou nějak smiloval, ale nikdy nemáte tu jistotu. No, a když by to bylo naopak, že to je Bůh, který jenom jako vše odpouštějící, a tak je vlastně pak jedno, jak žijeme. Ale Komenského Bůh je spravedlivý, jo, dobrý a chce, aby jsme my byli dobří taky. A získává nás. On totiž Komenský tu pedagogiku, jaký měl nadizajnovanou, že jde o to člověka získat nebo zachránit doslova, tak on to vlastně má vyvozené ze své teologie. Když Bůh chce získat člověka pro dobro, tak ho tam nemůže dokopat násilím, jako kazí svět čestí, ale dělá to tak, že Bůh získává člověka láskou. A takhle to prostě Komenský měl, jo, ve všem. V pedagogice, v teologii a popravdě i v té politologii a v té poradě. Je smyslem toho celého jeho odkazu, co chce říct, je, ano, něco je evidentně s námi špatně a potřebujeme z toho zachránit. Je tady strašně moc věcí v tomhle světě, které jsou špatně a nejsou v naší moci. Nic s nimi neuděláme. Nemá smysl plakat nad tím, co není v mé moci. Má smysl jít a udělat to, co je v mé moci. A to, co je v mé moci, za prvé, je vypořádat se jako s tím vlastním hříchem, jo? S tím vlastním zlem, s tím vlastním démonem a posléze jít a pomáhat těm dalším. Takže to v podstatě není jenom o mně jako o jedinci znovu. To, co se tady opakuje celou dobu, je to, že Komenskýho Bůh je takovým bohem činu, se dá říct. Jo.
neřečnit, ne, že by slova byla špatná, ale nesmí zůstat jenom u slov. Prostě jít a dělat to, co můžu. Honzo, děkuji vám moc krát za rozhovor, děkuji za ten čas, který jste mi věnoval a věřím, že se vám bude dařit a že vám Pán Bůh, Hospodin, bude žehnat. Díky.